Príjemný dobrý večer vám želám, vážení televízní diváci, pri sledovaní našej pravidelnej relácie Varím, varíš, varíme. Dnes je naším hostem Vítězslav Jandák. Vítaj, Slávku. Dobrý večer, vážení a milí televizní diváci. Já jsem totiž strašně strémovaný, Evičko. Proč? Já jsem skoro dojatej, protože já budu vařit to jídlo, které nejvíc miluju. A to je králik na pepři. Králik, ano, je to jídlo jednoduchý, ale o to je chutnější a krásný. Co k tomu potřebujeme? Ano. Králíka, kterého si předem rozporcujeme, prosím, 3 cibule. Já už tu jednu jsem Ano, jednu, dala. Já bych tě prosil, Levičko, když jsi se dala do práce. Ano, ano. Ano, k tomu potřebuji, jak jsem řekl, 3 cibule, ještě ti tu jednu zůstala, prosím. Ano, tak, děkuji. 3 cibule, pepř, sůl a přílohu. No a přílohu si můžeme udělat, jakou chceme. To znamená brambory, knedlíky, bramborové knedlíky, noky, rýži, co chcete. My jsme si vybrali dneska s Evinkou, že uděláme brambory. Jestli dovolíte, já je začnu připravovat tak, aby se nám ohřály. Tady už nám tuk pomalu začíná, to zjistíme, tuk nám pomalinku začíná, ano, vřít, tak. Už to bude. Už to bude, tak. No, ne, tak rychle. A my, Evinko, na cibuli, kterou necháme lehce zesklovatět, musíme chvilinku počkat, budeme pokládat tyto porce králíka. Já to doma dělám tak, že králíka, když ho koupím, dáme ho do mrazáku, tak ho dáváme po půlkách, víš? Ano. Takže my už si ho naporcujeme a pak ho jenom prostě rozděláme a třeba uděláme půl, nebo ano, uděláme celýho, většinou takže teda děláme celýho, protože jsme prožralá rodina, tedy prožraná rodina. Tak, ještě cibulku, ano. Ještě musí trošku. Tak, mezi tím si králíka trošku posolíme, no, ale jenom malinko. My jako v Anglii dosolujeme až hotové jídlo, víš? Ano, ano. To je lepší. Tak. Ano, vidíte, polievka se má dosálať až na konci. Ano, ano. No, Evinko, poprosím tě, dej tam pracujem, tu cibulku, můžeme. Pracujem. Ano. Já si myslím, že by to... No, já si myslím, že už by to taky, protože ten olej byl vroucí. Tak, trváš na těch troch cibuliach? No, myslím, že nemusíš. Ne, nemusíš, nemusíš. Já si myslím, no, dobře, už to bude. Dobře. Už to bude, já to trošku premiešám, alebo ty. Mm-hmm. No, nech se to trošičku... Ona, ta cibula je dobrá. Je výborná cibule. Ona... Nedělá potíže trochu, ale je výborná. Ale cibula dává nakonec aj hustotu. Dá, ona tomu totiž dá sos a teď si se přesně dotkla toho, co je, pozor, strašně důležité, že králíka nebudeme podlévat. No vidíš. My ho budeme na té cibuli dusit a on si pustí tu králičinu, která je vlastně strašně dobrá. Správný hovedzí guláš se sice podlievá, přesně, ale se hovorí, kolko mesa, toľko cibule. Tak, tak, já dávám o trochu víc cibule vždycky. Ano, ona je levnější, ona je levnější. Tak, no, a já si myslím, že to dostává, prosím, tu klovitou barvu. Netrvá trošku teď... dolejat vodičky? Ne, netrvá dolejat vodičky. Tak. A solil jsi to? Ty ne, ne, to solíme všecko ale u nás. Ale myslím brambory. Ne, my ne? Solíme až... Až na konci. Ano, vidíte? Až na konci. A teď pokládáme na tu zesklovatělou cibuli naporcovaného králíka. Tak. Vidíš, musíme ho tam pěkně uložit. Tady. No, králík byl velký. Takže dáme ještě jednu porci. Stěhenka, no. Stěhenka už tam jsou, ne? Krucinál stěhenka jsem tam dal. Jsou tam stěhenka. Má jenom 4 stěhenka. Ne? Tak. Já si myslím, že to, Evinko, bude stačit. Tohle si dáme stranou, ale, ne? Dovaříme nakonec jenom pro sebe, ne? A tak, a pozor, teď přijde to hlavní. Teď přijde to hlavní a to je ten peps. A vážení a milí televizní diváci, nebojte se, nešetřte peps. Tolko. Tolko. A klíďo brďo. Pane Bože. Ne, tam dojde totiž pod tou pokličkou při tom dušení k takový zvláštní reakci, že to ztratí tu pálivost. Nevím, v čem to je. Ztratí to. Máme pokličku? Ano, máme pokličku, tak. Já sám. Ano. Já sám, tak. A s citem a s láskou. S citem a s láskou. Vařit se má s láskou, no, protože musí. Ta láska se pak dostane na ten talíř a vzniknou z toho lezdy i vztahy, potom, že jo? Ano, tak. To je, tak. Dobrý, pozdraví, jak ti to pěkně leští. Nech to tak a přátelé, teď ho necháme dusit. Dusit. A je to. Je to, co?
Krásně to voní. Krásně to voní. A po pepři ani stopa. Víš, co je zajímavý? Teda, co je nutný? No, vynkající. Víš, co je nutný? No, prosím vás, přátelé, když budete toho králíka náhodou připravovat, musíme ho během toho dušení obracet, ty ano. porce, ano? Premiešená, aby došlo k tomu, no. Ano. A za jak dlouho je to hotové? Kedy? No, kedy? To, Evinko, záleží na tom, kolik je tomu králíku. Tomu by bylo asi 20. Pak může být králíkovi, kterým je 6, kterým jsou jako půl roku. Záleží na věku, okolnostech ano. a na tom všem. To znamená, že my musíme, když ho takovýhle jídlo připravujeme, tak ho musíme neustále koštovat. Všimla jsi si, že jsou tady takový řezy, jo? Protože já neustále během toho vaření zjišťuju tu tvrdost či měkkost, jo? Ano. A až já uznám za vhodné, že to má přesně tu tvrdost či tu měkkost, tak volám rodinu. Aha. Volám rodinu, ano. A mají zbytok z toho králíka. No tak u nás je to doma tak, že manželka králíka nejí, no a děti se spokojí s hlavičkou. Já to dělám většinou doma i s hlavičkou. Tak. A to je králík Vítězslava Jandáka. Zopakujme si to tedy. Králíka na pepři připravuji takto. Vezmeme celého králíka, rozporcujeme ho na menší porce, 3 velké cibule, sklenku oleje, no a relativně dost černého pepře. Nesmíme zapomenout na sůl a můžeme na přílohu, v tomto případě na brambory, přidat špetičku másla. No a samozřejmě, když připravujeme králíka na talíř, no tak nesmíme zapomenout, že jídlo musí vypadat esteticky, že musí lákat očima. To znamená, že my musíme udělat krásnou oblohu. Nejlepší je v těchto měsících, když dáme čerstvou zeleninu. To znamená papriku, okurky, rajské jablka, pažitku, no prostě co trh dá. Tak výrobok, Slavkov výrobok máme na stole. Vážení televizní diváci, pamätáte sa, ako som tvrdila Slavkovi, že toho korenia tam dáva trošku priveľa. A teraz som sa presvedčila, že mal pravdu. To korenie kdesi zmizlo a zostala taká zvláštna chuť. Evinko, jestli dovolíš, a vážení televizní diváci, jestli i vy dovolíte, připijeme si na tu zvláštní chuť života, ano? Dobrou chuť. Dobrou chuť.